Ahoj, vítám vás u dalšího týdne s knížkou. Zvlášť na ten týden jsem klasicky přečetla tady jednu knížku a další tady mám, které vám ukážu. Tou přečtenou je tedy knížka od Harlana Cobena a nese je to název 6 let. S tím, že co se týká tady téhleté knížky, tak tuhletu knížku tady napsal samozřejmě tedy spisovatel Harlan Coben, vydalo ji nakladatelství Knižní klub. V originále knížka byla vydána v roce 2013 a do překladu byla přeložena do češtiny v roce 2014. Samotná knížka tedy pojednává vlastně o hlavním hrdinovi profesoru Jakeovi Fisherovi, který vlastně přednáší na univerzitě a zrovna právě před český lety měl románek s Natálií, což je vlastně malířka, která vlastně se zabývala právě malováním obrazů. Potkali se ve Vermontu a do sebe se zamilovali. Nicméně jejich románek netrval ani tak 3 měsíce, no a potom mu následně tedy Natálie řekla, že si bere jiného. A ten jiný je tedy Todd Sanderson, který vlastně je lékař. No a studoval taktéž vlastně právě na dané univerzitě. S tím, že po 6 letech, kdy vlastně Jake Natálii nekontaktoval, tak uvidí na webových stránkách univerzity oznámení o úmrtí nebo respektive jakoby parte, kde je právě informace o tom, že umřel právě Todd Sanderson. No a tak se Jake vypraví do dané obce, kde je pohřeb, aby kondoloval samotné vdově. Nicméně místo vdovy Natálie tam objeví úplně jinou ženu, objeví tam vlastně i syna Todda Sandersona a je z toho dost zmatený. No a tak ho nenapadne nic jiného, než tedy pátrat po samotné Natálii. A to sebou přináší určité problémy. Co se týká vlastně tedy Harlana Cobena, tak Harlan Coben je to vlastně tenhle ten spisovatel, v podstatě vystudoval politologii a má několik cen za svá díla. Jeho díla jsou laděna kriminálně, thrillerově a dostal vlastně právě za své díle i několik cen, ať už třeba to Cezar, nebo případně vlastně zrovna nálepku světový bestseller, jak můžete vidět tady. S tím, že já tedy samotného spisovatele, tak má i ženatý, má 4 děti a žije společně s manželkou a se svou rodinou v New Jersey. A samotný příběh docela dost sám od sebe dost sliboval. A i tady vlastně na zadní straně na přebalu je tedy vlastně poznačeno, že je to ohromující, trhující čtenářský zážitek. A případně vlastně skvělý příběh, který bude ve čtenářích rezonovat dlouho poté, co si přečtou poslední stránku. Nicméně mně osobně to přijde takový průměr. Ano, bylo tam akce, bylo tam napětí, byly tam vraždy, bylo to tam vlastně všechno celkově kompletně celé zamotané, nicméně dost nepravděpodobné, takže mě to přišlo až dost přitažené za vlasy a i samotný rozjezd, samotný příběh rozjel, tak to trvalo docela dost dlouho, já jsem se začala bavit, nebo respektive až chytlo mě to až na nějaké z té stránce, což je vlastně kousek před polovinou. Takže mělo to své mouchy. Nicméně záplatka byla zajímavá, nápad byl výborný, ovšem trošku až moc přeplácený. Takže když to mám zhodnotit, tak to hodnotím 3 hvězdičkami z 5. Nicméně mě to rozhodně neodrazuje k tomu, abych si přečetla další Cobenovy knížky, protože opravdu nápady má výborné. Takže tohle by byla tahleta. No jako další, tak mám tady knížku, kterou mám v tuhle chvíli rozečtenou. Tu jsem viděla vlastně tady u Roda z Knihánkova. A je to vlastně knížka, a pamatuju si vás všechny, od Irsy. Je to vlastně knížka tady, která není součástí série, takže je to samostatná knížka.
takže jsem si ji mohla přečíst samostatně a chtěla jsem právě začít nějakou, která není součástí série, abych si mohla vlastně na Ersu utvořit vlastní názor, takže uvidíme. Zatím mě to tedy chytlo, tak uvidíme, co na to budu říkat v dalším týdnu s knížkou. No a minulý týden jsem byla zároveň i v knihovně, půjčila jsem se samozřejmě další dvě knížky, které mi to nedalo a donesla jsem si je domů, respektive jsem je tam měla zarezervované. Jako první, tak mám tady knížku a poslední díl tedy Sirotčince slečny Peregrinové, a to konkrétně tedy Knihovna duší. A na to se neskutečně těším, protože vlastně předchozí dva díly jsem zhltala jedním tahem, takže na tohle jsem ohromně zvědavá, dost by mě zajímalo, jak to tedy bude fungovat. A co na to budu říkat, opět vlastně, když se tady podívám, tak opět je to doplněno i v obrázky. Takže uvidíme, zda opět se ty obrázky budou tady doplňovat s textem, ale předpokládám, že ano, že to bude vlastně na stejný způsob. Zároveň mi připadá, že tahle ta knižka je asi tak jako tak nějak nejtlustší. No uvidíme, docela by mě dost zajímalo, jak to celé nakonec dopadne. A hlavně taky, jak dopadne vlastně tady Jake, právě Jake a Emma. Zda zůstanou spolu či nikoliv. Takže uvidíme. No a jako druhou knížku, kterou jsem si tady půjčila z knihovny, tak je knížka tedy Zimní oběť. Je to vlastně v podstatě tedy další švédská, nebo respektive severská detektivka a thriller, takže uvidíme. Je to vlastně od nakladatelství Host, docela dost si od toho slibuji. Tak uvidíme, co na to řeknu potom následně. No a poslední knížku, kterou tady mám, kterou vám tenhle týden chci ukázat, tak je vlastně knížka, kterou mi půjčila moje kolegyně z práce. Je to vlastně opět tedy životopis o císařovně Sisi a je to vlastně Mé srdce je z kamene a neptemná stránka císařovny Alžběty. Je to vlastně taková tenká knížka a předpokládám, že to bude pro mě docela jednohubka, takže uvidíme, co na to budu říkat. Takže za ten týden jsem ukazovala jednu přečtenou, jednu, na kterou se chystám, a dvě půjčené z knihovny a jednu, kterou mi půjčila kolegyně, takže to máme dohromady pět knížek. A tady vidíte vlastně celkový záběr. Takže určitě rozhodně mám co číst a nebudu se nudit. S tím, že dejte mi vědět tady do komentáře, případně zda jste četli nějaké knížky od Harlana Coben, případně co jste vy o nich říkali, co jste si mysleli. A jaké knížky čtete nyní? Máte případně nějaké, které chcete číst zásadně jenom na Vánoce, když se blíží ty svátky a už příští neděli bude adventní? Určitě mi napište dolů do komentářů. Velice ráda si nějaké vaše komentáře přečtu. S tím, že v tuhle chvíli vám děkuji, že jste se na tohle video podívali. Mějte se hezky a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!